Jak se jako teďka cítím tak velice zdechuceně, jakože fakt se cítím disgusted tím mužem, že reálně teďka asi se to snaží jako záležit, co píčo vymyslel, bláznivka, ale píčo mám fotky z té noci, tam u toho byli lidi, já, jakože, já nechápu vůbec, že zkouší jakoby to zahrát na to, že se to jako nestalo, protože úplně deluluje týpeček. Takže OK a dělá, vole, hrozně machr videíčka, píčo, jak tam skáče, vole, někde s nějakou fucking žalobou, I don't care. Cítím se prostě fakt jako, je mi to prostě zle. Kdybych já byl nějaká popřokaná faninka, která by ho tam do něj, vole, lila drinky a píčo, pojď se mnou někam, vole, strašně bych ho jako do toho nutil, OK, tak bych chápal, že by byl nasnej. Ale ten týpek to inicioval celou tu dobu, vole, a pak má tu drzost teďka to prezentovat, jakože já jsem si tady asi píčo nějak něco vymyslel, nebo já nevím. Ale je zajímavé, že to jako by na slova asi neřekl. On neřekl ze své držky, že to není pravda. Jenom udělal nějaké jakože story, vole, že háže píčo nějakou žalobu. Protože víš, že to nemůže říct, že to není pravda, protože to kura pravda je. A já tu prostě, vole, za ním si do píči stojím. Konec, vole. Každopádně to je ode dneška tady k tomu ode mě vše. Je mi to fakt blbě, prostě necítím se. Sick to my stomach jsem se jde situace. Body řekl, že udělal nějaký vyjádření, tak já jsem real shit čekal, že ten týpek to zahraje jakože a co kurva pičo, tak jsem si tam zajebal s týpečkem a jakože to zahraje do autu a že jako to v klidu, chápeš, reálně máš text, píča už mě nudí, asi začnu píchat kluky. Takže mě asi úplně nenapadlo, že tohle by nějaký útabu, když píčo zpíváš o tom, že píče už mě nudí, já začnu píchat kluky. A pak prostě si najednou začal hrát zase, ne, že zase nějaký, vole, big hetero čávo, co by to už jednou dělal. Prostě, kdybych já teďka byl Sergejův PR tým, tak řeknu, jo lidi, děláme coming out, tenhle sobotu je Pride, děláme píčo Pride Collections, a já jsem ještě by na tom mohl vytěžit chlapec. A ujat se takový hezký coming out. A týpek tady bude po mně píčo řvát, vole, a podávat nějaký žaloby, nebo co to ten chlapec teďka předvádí. Nechápu prostě. A fakt je mi z toho blbě, protože očivně jsem toho týpka nějakým způsobem měl rád a přišel mi jako fajn. Já bych s ním asi, vole, dělal určitý věci. A přijde mi to fakt do píči odporný. Prostě teďka tady ten jeho feedback. Protože OK, píčo, já jsem, vole, neudělal žádný expose video, akorát haha stolíčka, vole, jsem přezdělal nějaký fucking, píčo, fake článek, že jsme se zasnoubili. Ale největší kokos z toho jsem já z nějakého důvodu. A hlavně to nebylo dětské nějaký plánované expoze na píčo tady pana Sergeje, vole, to se stalo v květnu. Je červenec, srpen, vole. Kdybych chtěl, tak to udělám už dávno, jakože haha, tak teďka udělám tady expoze, vole, nic na něj mám. Ale jelikož prostě píčo, to byla taková senzace, že o tom mluvila celá Praha, pak celá Ostrava a prostě se to stalo, vole, veřejné tajemství. A teďka už o tom začali mluvit i jiní influenceři, vole, jako třeba Vláďa, nebo píčo nějaký Bláha a takovýhle lidi. Tak of course, jak se tomu vyjádřím, ne? Tak asi řeknu, jestli to tak bylo nebo nebylo. Protože jsem píčo upřímný ve všech věcech, co tady s vámi mluvím, kdykoliv všechno, co se dělo v mém životě. Tak i když to nejsou věci, na které jsem jak proud of, tak vždycky jsem řekl, jak byli. Vždycky do píči. Tak jsem tomu vyjádřil. A on to prezentuje tak, jak kdybych já tady na něj, vole, plánoval úplně nějaký big, jako, že ho chci nějak zničit. Píčo, já nic tady proti němu nedělám, vole. Já jsem jenom byl upřímnej o naší tady Romantic Night. Co je tak strašné na